Zdravíčko, já tě vítám u dalšího videa a jak jsi mohl všimnout, tak jsem tady společně s Barčou. Ahojte! Dneska si společně přečteme nějaké děsivé historky z Redditu a budeme pokračovat vlastně v našem podcastu, který stagnoval snad 2 měsíce. Jak jinak? Říkáme, budeme točit každý týden a my o 2 měsíce později. Ale jsme tady a je to to hlavní a jelikož je říjen, tak jak jinak začít, než si přečíst nějaké ty strašidelné historky? Tak co, jsme ready? Jdem na to. Jednou jsem vezl výřivku k jednomu dodavateli, lomeno realitnímu agentovi v luxusní uzavřené komunitě poblíž Bransonu v Missouri. Když jsem dorazil, stavební dělníci mi řekli, kam má výřivka jít. Měla být na balkóně ve 4. patře, ale kvůli způsobu, jakým byl postaven, bylo 4. patro vlastně v úrovni země. Ostatní 3 patra byly na svahu, ale příjezdová cesta byla ve stejné výšce jako vchod do 4. patra, pokud to dává smysl. Na místě probíhala spousta stavebních prací, ale abych dostal výřivku na balkon, musel jsem postavit rampu, vzít ji z příjezdové cesty dolů do zahrady, po rampě na verandu, skrz dveře do obýváku, přes obývací pokoj, ven zadními dveřmi na terasu. Tak to bylo hodně, to jo, jako věcí, přes co to musel vzít. Ty jo, chudák, docela. Problém byl v tom, že terasa nebyla dokončená. Chyběla obrovská část podlahy. Doslova nainstalovali jen tolik podlahy, aby se dalo přejít z dveří na terasu do vzdáleného rohu, kde měla výřivka stát. Nebylo tam žádné zábradlí. Výřivka vážila 400 kg a pokud bych spadl, čekal mě pád z výšky 4 pater. Stavební dělníci mi nabídli pomoc. Dostal jsem výřivku na terasu. Přišli jsme po úzkém mostě z podlahy do rohu a já jsem chystal ji položit. Pro upřesnění, při přemísťování je výřivka na doli ve svislé poloze. Položit ji není těžké. Nakloníš ji, přitáhneš ji k sobě na klín, chytíš popruh, který ji drží na doli. Je to velmi kontrolovaný proces a dělal jsem to už 1000x. Jenže protože terasa nebyla hotová, dodavatel chtěl, abych ji nechal ve svislé poloze, protože doli je pod 400-kilovou výřivkou. Ale už jsem to taky dělal. Řekl jsem jim, že musíme podložit jednu stranu doli, naklonit výřivku a uvolnit popruhy, aby se dala doli vyjmout. Potom nakloníme výřivku zpět, odstraníme podložku a položíme ji na podlahu. Problém? Terasa nebyla dost široká, abych to mohl udělat bezpečně. Uvolnil jsem popruhy, podložil doli, naklonil výřivku, ale tím jsem se dostal do situace, kdy jsem měl nohy asi 10 cm od kraje terasy, se kterým byla jen 4-patrová propast. Uvodili jsme jednu stranu doli, ale ne druhou. Výřivku museli naklonit více ke mně. Řekl jsem všem, aby zastavili a oni poslechli. Nechtěl jsem, aby s tím někdo manipuloval, protože jsem si musel posunout nohy o pár centimetrů zpět, až mi paty přečuhovaly přes okraj terasy. Byl jsem vyděšený, ale šlo to hladce. Na každé straně jsem měl stavebního dělníka, kteří výřivku podpírali. Další 3 se snažili uvolnit doli a jeden dělník, který se zdál být k ničemu, si hrál s popruhem, který měl upevnit výřivku k domu, aby ji neodfoukl vítr. Byli jsme jen pár centimetrů od uvolnění doli, když jeden z dělníků ztratil trpělivost a kopnul do výřivky, aby ji uvolnil. Jemu se to povedlo, ale bohužel pro mě jsem ještě neměl pevně opřené nohy. Zakřičel jsem, že padám. Ti dva vedle mě výřivku chytili, ale ke mně se nikdo nedostal. Moje ruce máchaly ve vzduchu, byl jsem téměř ohnutý dozadu a zoufale jsem se snažil udržet na terase. Koutkem oka jsem viděl balvany dole pod sebou. Padal jsem a nemohl jsem s tím nic udělat. Cítil jsem, jak padám. Paty mi sklouzly z okraje a nikdo mě nedokázal zachytit. Ale najednou jsem se hnal vpřed. Něco mě podepřelo v pase a smyklo mě to o výřivku. Doli byla odstraněna a výřivka stála, zatímco jsem ji objímal, než jsem zjistil, co mě zachránilo. Ten nešikovný dělník, co si hrál s popruhem, už jeden konec připevnil k domu. Když jsem padal, popruh byl už za mnou, visel z terasy. Stavební dělník ho napěl celou svou silou a zabránil mému pádu. Nebylo to jeho záměrem, ale ten den mi zachránil život. Kdyby tam nebyl, byl bych mrtvý. Poděkoval jsem mu tím, že jsem mu jeho ženě a dítěti zaplatil vánoční dovolenou v Brkink, prostě někde, v
Byla to dovolená, na kterou jsem šetřil, abych překvapil svou ženu a dceru. Ale cítil jsem, že si ji zaslouží víc. Navíc o ní moje žena a dcera ani nevěděli. Jo, to byl jeden z svých nejděsivějších zážitků. Konec. Tak to je jako mega dobrá vlastně jako náhoda. A myslím si, že občas prostě se takovýhle náhody jako stanou, protože já třeba, když jsem byla malá, tak jsme s mojí kamarádkou byli jakoby v bytě u mojí babičky. A ona tam hledka jakoby u hlavních dveří měla jako dveře do sklepa. A ty dveře nebyly moc dobrý. Furt tam jsou, jo, mimochodem. Furt je nikdo nevyměnil. A nejsou moc dobrý pořád, jo. No a my jsme tam právě byli s kamarádkou. No a ta kamarádka se jakoby nějak trošku opřela o ty dveře. A oni se za ní otevřeli. A ty, za těma dveřma jsou okamžitě jako schody přímo dolů do sklepa, hrozně strmý, že jo? A ještě ke všemu končí jakoby zdí. Takže prostě kdyby tam spadla, tak by to fakt byl velký problém. A normálně v tu chvíli, jak se ty dveře otevřely, tak ona prostě jak jakoby natáhla ruce, tak se chytila mě. A já v tu chvíli, jak jsem jakoby podvědomě viděla, že padá, tak jsem jí chytila. Takže jsme se navzájem chytili a naštěstí tam nespadla. Ale jsou to takové prostě náhody, že to uděláš prostě v tu chvíli automaticky. Stejně jako tady ten dělník, že prostě v tu chvíli za ten popruh zatáhnul prostě. Ale je to, jako, je to strašně zajímavé, když se zapřemýšlíš nad tou věcí, že jak málo stačí, aby si jakože někomu zachránil život a ty o tom jakoby nevíš, že třeba jako o něho má přijít. A teď mi jako napadá otázka, že třeba, že jestli je jakoby naplánované třeba kdo, kdy, jakože jak umře. Víš, že to jsou takové štěstí v neštěstí hrozně. Jasně, no. Jako to asi taky vždycky říkám, když někdy čtu třeba nějaký články, co se někomu podařilo přežít, nebo co zase naopak ne, že jo? Tak je to úplně wild, když prostě ono to prostě vypadá, jak když fakt by to mělo být někde napsaný, že prostě tady ten má přežít, ať se děje, co se děje prostě. Že prostě přesně, to jsou někdy takové situace, že to ani nejde snad přežít a ty lidi to dají úplně, jak kdyby to bylo předurčený. Jak kdyby osud prostě říkal, tady ještě nenadešel jeho čas, ještě musí počkat. Přesně. A víš co, a dá mu tam něco, jakože nás zachraňte ho. Přesně. Tak ono, jako vem si, to byl myslím nějaký ten případ toho chlapa, co on snad přežil pád z letadla. Jakože samozřejmě byl zraněný a takhle, ale přežil prostě, že spadnul z letadla. Ale potom ho zabilo to, že snad někde zaškobrtnul o nějaký schůdek a dostala se mu do rány snad nějaký zánět nebo něco. To jsem slyšela, no, jako člověk musí mít asi hodně takového mocného anděla strážného, který mu v tomhle jako pomůže. No jo, ale zase když děláš na stavbě v Americe, tak tomu andělu strážnému docela přiděláváš práci, jako. To jo, jako, no, ty jejich papírové domečky. No, teďko vem si, že oni tam prostě šli dávat výřivku na barák a týpek tam stál prostě jenom špičkama 4 patra nad zemí, prostě. Ale víš co, jakože prostě neřekl třeba těm dělníkům, že hele hoši, já tam nebudu stát, prostě to uděláme nějak jako z té jinčí strany, víš co? Mm-hmm. Nebo že ho třeba nějak jako nepojistili, víš, že ho třeba nepřipásali nějakým lanem, že třeba kdyby víč? Fakt jako náhodou spadl. Ale zase jako já, když vidím kolikrát, jak vypadají jako nějaký ty fotky ze stavby právě jakoby, že to lidi fotějí ze srandy, že kolikrát tam prostě někdo někoho drží jako na nějakým provázku, když ten týpek stojí prostě 10 pater nad zemí, no. Tak jako. No, bezpečnost práce především. Tak jo, tady mám na začátek takový kratší příběh, který se jmenuje Dostala jsem varování. V roce 2006 jsem žila v Aberdeenu ve státě Washington. Řekněme, že to bylo takové odpadní město Washingtonu. Každopádně byla jsem v nákupním centru a cítila jsem, jak na mě někdo upřeně zírá. Otočila jsem se a uviděla pohledného mladého muže. Tehdy mi bylo 18 a jemu asi taky, který měl na sobě černou koženou bundu a přišel se mi představit. Říkejme mu třeba Chris. Představila jsem se také a tím to skončilo. Byl takový tichý a zvláštní, takže mě moc nezaujal. Když jsem se procházela centrem, všimla jsem si, že mě sleduje z obchodu do obchodu.
Dostala jsem opravdu strach a naskočila na autobus domů. Když jsem nastoupila, viděla jsem, jak na poslední chvíli nastoupil do zadní části vozu. Nakonec mě sledoval až domů, ale kluci, co bydleli v mém domě, ho pak pronásledovali a zbyli. Poté mě asi 2 roky sledoval, dokud jsem nezískala soudní zákaz styku. Doslova špehoval skrz okna a objevoval se v mé práci, kde vyslýchal mé spolupracovníky. Nakonec jsem se přestěhovala z Aberdeenu do města, kde teď žiju. Poslední den, když jsem odjížděla z města, jsem ho viděla stát na autobusové zastávce a naše oči se setkaly. Bylo to naprosto děsivé. O 9 let později dostala jsem telefonát od šerifa z King Country v Seattlu. Řekl mi, že obvykle takové věci nedělá, ale to, co slyšel, bylo natolik znepokojující, že mě musel varovat. Zeptal se mě, jestli znám Krise a jestli jsme byli v kontaktu. Nejprve jsem si ani nevzpomněla, o koho jde. Když jsem si vzpomněla, řekl mi, že byl Chris téměř 10 let ve vězení v King Country a chodil na terapie. Řekl mi, že ten kluk je šílený. Třeba zapálil školu a i někomu ublížil. Musel mě varovat, protože na každé schůzce s terapeutem mluvil o své ženě, jak ho zradila a jak ji zneživí, až se dostane ven. Nějak zjistil, ve kterém městě žiju a měl plány. Šerif mi chtěl dát vědět, že v Krisově hlavě jsem tou ženou já. Doplnění. Zapomněla jsem dodat, že mi volal, protože ten chlap měl být brzy propuštěn. To bylo asi v roce 2017. Od té doby jsem se přestěhovala a změnila si jméno. Od té doby jsem o něm neslyšela. Zkoušela jsem ho vyhledat, ale nepodařilo se mi zjistit, jestli byl propuštěn nebo ne. A teď si vím, že prostě žiješ jako skoro celý život fakt v tom strachu, že se ti fakt jako něco stane, nebo že toho člověka potkáš a ty vlastně ani nevíš, kde ten člověk je. Právě, a nejhorší je, že oni ti to ani nikdo neřekne prostě, protože oni třeba taky nevědí, kde je, že jo, ale prostě vem si, že tady to bylo jenom z vlastní vůle toho šerifa, že se rozhodl jí radši varovat. Protože oni prostě jakože dokud se něco nestane, tak nemůžou nic dělat, že jo? Jenže tak pro tebe už může být pozdě. No jasně, jako víš co, jako v některých... Někdy je fakt ten zákon takový, že nedává absolutně logiku. Víš co, že třeba policajti třeba tady v tomhle konkrétním případě jako můžou zasáhnout, až když se něco stane, ale nemůžou zabránit jako tomu, když o něčem ví, aby se to potom jako stalo. No jasně, no. Jako... Vem si ale, že tady to prostě bylo o tom, že ona prostě jeden náhodný den byla prostě v nákupním centru. Vem si, kolikrát třeba ty jsi byla v nějakém nákupáku a ani prostě jako si to už ani nepamatuješ a někdo prostě si takhle jako na tebe chytí a nedá ti pokoj. Jako někde jsem četla, jako, že za celý život můžeš projít kolem 11 jako vrahů a ani o tom nevíš. A teď si vem, že... Ty, že si třeba, dejme tomu někde na veřejnosti, projdeš kolem toho daného člověka, který jako třeba ubližuje jako lidem a vybere si místo toho, vybere si místo tebe někoho jinačího. Víš co, že už je tam taková ta myšlenka toho, že si tam byl vlastně jako v merku někoho z tolika lidí, jako kdo by ti chtěl ublížit a ty jsi kolem něho prošel a ani o tom nevěděl, že se ti, třeba kdyby si tě vybral, tak se ti může život změnit úplně o 360 stupňů od toho normálního života, že tě někde zavře, že ti něco udělá a ještě to může jako, fakt jako pro tebe skončit fatálně. Ta jako představa mě hrozně děsí. To je hrozně wild, no. Právě proto jsem říkala jakoby v takový jako pozitivnější notě, že by mě hrozně zajímalo nějaký statistiky života, že prostě kdyby třeba člověk už měl umřít, že by prostě si mohl prohlídnout svoje statistiky tvýho života prostě, kolikrát třeba mohla někde umřít, nebo co všechno přežila, nebo jako kdy se s kým kde potkala jako úplně poprvý a takhle, prostě to mě hrozně zajímalo. To by bylo ale strašně husté, jakože Takové to, že třeba i ty rozhodnutí, víš, že třeba kdyby ses rozhodla jinak, tak by to dopadlo špatně, prostě. To by mě hrozně zajímalo. To mě taky hrozně zajímalo. To jo. Ale vem si, to je taky strašně zajímavý, že kolikrát jako se podíváš na svůj život jako v retrospektivě a úplně si uvědomíš, že prostě nějaký jedno rozhodnutí
tě dovedlo úplně jinam v tom životě prostě. Efekt motýlých křídel, no, jako tahle teorie no, je strašně jako zajímavá. Vem si, že já tady teďkon s tebou sedím a točíme tady ten podcast jenom díky tomu, že jsem prostě před 6 lety odepsala na zprávu. No právě. No právě. Jako, fakt jako... To je úplně wild. Jako lidi si to fakt jako by neuvědomujou, ale tam fakt stačí třeba kopnutí do kamínku třeba o trošku větší silou a fakt to třeba může dopadnout jako jinak. Všechno. Úplně všechno. To mi právě přijde takový smutný, že vlastně jako lidi si říkají, jo, tak třeba začnu s něčím zítra, nebo jako to, že teď něco udělám, jako nic nezmění, ale potom prostě zároveň se bojí, že kdyby cestovali do minulosti a jednu blbost změnili, takže to změní celou budoucnost. Prostě no, každá právě. Blbost ti může změnit celou budoucnost. Což jako nechcete nikoho děsit, to nemá znít strašidelně. To má znít jako prostě pozitivně, že můžete udělat i prostě malinkou věc a může vám to zlepšit budoucnost prostě. Ale zase člověk nemůže všechno jakoby odkládat na budoucnost, protože nikdy nevíte, co se vám ten den stane. Takže neprokrastinujte a dělejte něco, protože pak. Ale samozřejmě odpočívat je něco jiného, než prokrastinovat. Odpočívat taky potřebujete, abyste měli energii vůbec do té budoucnosti dojít. Přesně tak. My jsme třeba 2 měsíce teďka prokrastinovali. Jo, to nebylo ani odpočívání, ne, to bylo prokrastinování. To byla čistá prokrastinace. Ale jsme tady. Nebo takhle, my jsme měli technické problémy. Tak, lépe bych to nenazvala. Ale hlavně je, že jsme tady. A třeba, já nevím, viděla jsi film Predestination? Ty jo, asi neviděla. Tak pro všechny z vás, kdo to neviděl, tak se na to určitě podívejte. A nebo Efekt motýlích křídel, to je taky film, hraje tam Ashton Kutcher. A je to vyloženě jako film, ve kterém on vlastně žije svůj život, najde jakoby deník, který si kdysi, nebo ne deník, ale má tam, myslím, fotky, nebo prostě si tam něco píše, teďka už moc nevím. A on se vlastně rozhodne, že by chtěl žít nějak úplně jinak a začne si do toho deníčku jakoby psát, že já nevím, kéž by, když mi bylo třeba 10 let, nevím, udělal tamto a tamto. No a on pokaže, co do toho něco napíše, nebo jako vidí nějakou tu fotku a zapřemýšlí na to, tak se vrátí do té doby a stane se přesně to, co on chtěl, ale už tam jsou ty následky toho. Takže třeba dejme tomu třeba například, jo. Dejme tomu, on třeba v 10 letech se mu líbila holka, ale přebral nějaký jeho kamarád. A on si tak jako říkal, že kež by se ti dva, jako ta, co se mu líbila a ten kamarád, jako nikdy spolu nepotkali, aby on ji mohl mít pro sebe. Jo. On se do té doby vrátil, zabránil tomu a když se vrátil do toho přítomného já, tak třeba byl na vozíčku. Ježiši! Takže vlastně něco za něco. Jasně, no. A takhle vlastně je ten film celý vedený a je to fakt jako krásně znázorněné, jak ten efekt motýlích křídel funguje. Mm. Takže to taky stojí za shlédnutí. Tyjo, já jsem možná kdysi jenom na takovýhle téma viděla, mám takový pocit, že to byl seriál, ale nejsem si už jistá, jak se to jmenovalo, ale vím, že tam bylo něco ve stylu, že jako tam byla nějaká firma, co organizovala jako cesty do minulosti, že jsi mohla jako jet, vlastně zastřelit do minulosti T-Rexe. A oni, protože oni to měli jakoby udělaný těsně před tím, než jakoby ten T-Rex měl stejně jako umřít na ten výbuch, nějaký sopky nebo něco. Mm-hmm. A měli tam jako udělaný i cestičky, aby ty lidi jako nemohli šlápnout někam vedle nebo takhle, aby prostě jako nezměnili nic jiného, protože oni měli jako, že prostě fakt věděli, že ten T-Rex má umřít, takže jakoby nevadilo si vlastně jít na lov dinosauru, což je mimochodem trošku divný, ale dobře, já nechápu ani asi normální lovy. Dobře, ale... Každý si chce splnit svoje sny, no. No. ale právě tam byla nějaký týpek tam byl, který právě se něčeho tam vyděsil a seskočil z té cesty a zašlápnul tam motýla. A teďkom prostě jakoby se ten svět
od té minulosti jakoby měnil ve vlnách, vždycky jako proběhla nějaká časová vlna jakoby a vždycky se to jako změnilo a oni prostě se tam snažili vrátit zpátky od té minulosti, aby jakoby tomu chlapovi zabránili šlápnout na toho motýla. A úplně Myslím. Jako v poslední fázi, kdy už se jako změnilo úplně všechno, tak jakoby tou poslední časovou vlnou, co to měla změnit úplně jako, že fakt, jak by to úplně mělo být podle toho, že ten motýl umřel, tak normálně lidi byli nějaký modrý chlupatý stvoření a takhle jako jo. Tak to je halus, jako to zní zajímavě, hodně. Tak ono vím si, když jakoby jdeš až takhle extrémně do minulosti, tak ten vývoj prostě těch všech druhů, to je úplně jako extrém. Vím si, už jenom to, že my jsme tady na té planetě, je tak strašně moc velká náhoda, že vlastně zrovna se tady něco jako dokázalo vyvinout na té jediné planetě, která má zrovna takovýhle podmínky, je tak dobře daleko prostě od toho slunce a všechno, že to je všechno tak strašně moc náhod, že jsme se z toho všeho vyvinuli my a jsme tady teďka, že to je úplně extrém. Žijeme prostě tak, jak žijeme, víš co? Natáčíme tady videa prostě, kdo by to kdy tušil všechno, je to fakt jako... Na tom fakt něco je zrovna na tady tomhle, že můžeš být nespočetně strašně moc takových různých cestiček a třeba každým dnem ty si můžeš jakýmkoliv rozhodnutím nebo pohybem nebo čímkoliv otevřít další prostě cestičky a už se nemůžeš vrátit, to je na tom tady nejsilnější, ale... Ne, tak jakoby přijde mi, že... Když se jedná třeba o nějakou jenom interakci mezi lidma, tak to je vždycky nějakým způsobem jako opravitelný, když prostě všichni chtějí, že jo? Ale jasně, že některé věci prostě jako vrátit nejdou, no. Líbí se mi, že jsme vlastně z nějakého tématu došli až po efekt motýlích křídel, takže... Jak jinak? vždycky prostě dojdeme k nějakému jinému. Jaké bude jináčímu tématu? A tak já jsem měla takový kratoučkej příběh, tak já možná přečtu ještě jeden, protože ten je taky kratoučkej. Dobře, čti. Takže tenhle příběh se jmenuje Myslela jsem, že to byl můj malý syn. Tohle se stalo před pár lety, ale čas od času mám stále takový zvláštní pocit. Pro kontext, spím v pokoji svého syna na oddělené posteli, protože má autismus a často mě v noci potřebuje. Když byl malý, spal v dětské postýlce s tím polovičním ochranným zábradlím. V noci se občas probudil a lezl po podlaze s tichým smíchem, protože věděl, že si hraje na malého rošťáka. Což je mimochodem dost strašidelný, ale zase když seš na to asi jako matka zvyklá, tak chápu, že už tě to asi neděsí. Ale kdyby tady to nějaký dítě začalo dělat, když jako s tím spím v pokoji, tak nevím, jestli bych to zvládla. To jako asi ne, no. Jednou v noci jsem měla pocit, že si někdo sedl na kraji mojí postele. Otočila jsem se a viděla jsem, jak můj syn leze po podlaze, jako to dělal obvykle. Řekla jsem mu, vrať se zpátky do postele. A doslova v tu chvíli jsem uslyšela, jak chrápe. Podívala jsem se zpět na jeho postel a on tam ležel a spal. Podívala jsem se na podlahu a tam už nikdo nebyl. Dříve jsem ten pocit, že si něco sedá na okraj mé postele, cítila pořád, ale pak to na několik let přestalo. Nedávno jsem ten pocit znovu začala mít. Teď by trošku jako přeběhnul mráz po zádech. Popravdě mě taky, když to jakože říkala, že ten její syn spal a já To jako není vůbec hezký, jako. Ještě když, jako takhle. Autisti jako v určitý jako formě toho autismu samozřejmě někdy můžou být pro nás strašidelný vlastně, protože se nechovají podle našich normálních jako konvencí, že jo? Což jakoby se lidem normálně nelíbí, to je pro nás jakoby přirozený, protože jsme smečkový zvířata, dá se říct, takže jsme zvyklí, že prostě ta smečka se má nějakým způsobem chovat, že jo? A když se nechová, tak to už je jako red flag. ale jako když ještě ke všemu takhle se chová nějaký asi duch nebo něco, tak o to hůř. Jo, jakože já popravdě nemám moc, já jako v tu chvíli bych absolutně nevěděla, co mám dělat. Já bych už asi neusla. No jako já taky ne, já bych asi jako prostě tam seděla v té posteli a svítila bych kolem sebe a čekala bych, až bude ráno prostě.
Ale je třeba jakoby možné, že já třeba, jak mám jakoby potkány volně puštěné, tak já už třeba i byť prostě jsem někde mimo, tak já prostě už periferně vidím, jak kdyby něco jako potkám jako přeběhnul. Takže já si myslím, že třeba jestli to nemohlo být i tím, že už je jakoby třeba zvyklá na to, že se třeba furt někde plazí nebo něco, tak jestli už si to tak jako sama nevyvodila, protože já kolikrát mám přesně takovéhle pocity. Ale zase to nechci jakože zlehčovat, ale chápeš. Jo, jako takhle. Když člověk je rozespalej, tak vidí různé věci a je otázka, jestli tam ty věci reálně jsou nebo ne, že jo? Přesně ale tak. Taky jako se mi stává, že třeba stojím v kuchyni a jak ještě jako já mám brejle prostě, tak moje periferní vidění je horší než normálního člověka a o to víc mám pocit, že si můj mozek kolikrát vymýšlí, že tam někdo třeba stojí a když se podívám, tak tam samozřejmě nic není, že jo? Ale je to ale takový to, nepříjemný ale... pocit, no. Je to mega nepříjemný, ale bohužel prostě náš mozek, když se nudí, tak si takhle vymýšlí, že tam třeba někdo je nebo tak, nebo když tam má pocit, že tam něco bylo, což může i letět třeba jenom trochu prachu, který tvůj mozek prostě zaregistruje, ale ty jako vědomě ne, tak tvůj mozek řekne, tam někdo je prostě, protože radši se chce otočit, aby zjistil, že tam nic není, než aby tě něco sežralo, protože to ještě furt máme prostě z té doby, co nás mohlo něco sežrat, že jo? Jasně, jako furt tam máš prostě tyhle reflexy, no, ale tak jako lepší to mít, než nemít. To je rozhodně pravda. Taky ne vždycky je člověk v bezpečí doma, ale někdy prostě mu to může zachránit život, když je třeba v nějakém národním parku nebo tak něco. To určitě. Jako vždycky by člověk měl jakoby poslouchat svoji intuici, víš, jako když prostě cítí, že něco jakoby je špatně nebo že se něco má stát, tak je lepší prostě to poslechnout a jít třeba eventuálně pryč, nebo přestat s tím, co teďka děláš. Ono jako je, no, zní to strašně jako by blbě, ale ne nadarmo máte tu intuici, víš co? Není jen tak jako pro nic za nic. Tak ona jako by ta intuice nutně nemusí být jenom něco jako nadpřirozenýho nebo tak, ale může to být reálně prostě jenom to, že tvůj mozek podvědomně vnímá strašně moc věcí, které ty vůbec vědomně si neuvědomuješ, protože ty nejseš schopná vědomně to jako zpracovat. Ale ten tvůj, to tvoje podvědomí to prostě vnímá, že jakoby tam je nějaký pohyb, nějaký zvuk nebo něco. A protože máš nějaký ten put sebezáchovy, ten mozek je dělaný na to, aby jakoby přežil, tak ti prostě řekne, tyjo, bacha. A ty nevíš, na co bacha, ale prostě uděláš ten pohyb a třeba tě to zachrání, že jo? Přesně. Takže to je vlastně ta část, co je, že tam ten kluk lezl po zemi. To jako by mohlo být, že se jí to jenom zdálo, protože na to byla zvyklá. Ale ta část s tím, že jakoby cítíš, jako kdyby se ti někdo sednul na postel, to úplně si pamatuju, scénu Zvěřte, nevěřte. Tam je typka, která tam prostě spí jako na gauči a najednou tam je záběr, jak úplně jako by se propadne ten gauč, že si tam někdo sednul. To mě vždycky úplně mega děsilo prostě. Jako... jako ta představa, že někdo neviditelný si sedne k tobě na postel a prostě jako co tam asi jde dělat, jako. Koukat na tebe, jak spíš přece, možná ti přečte pohádku na dobrou noc. No to je možná v tom lepším případě. Jako mě vždycky hrozně děsilo, jako... třeba poltergeisti, víš, jako že můžou manipulovat s věcma, že třeba, já nevím, zhodí skleničky a budou jakoby zavírat dveře, je to jakože, když to prostě jako je hmatatelné a vidíš to, tak je to prostě za mě děsivější, než když to prostě nevidíš, víš co. Já nevím, možná, že u mě, no i když ono záleží, jak to vypadá, že jo. Ale jakoby ve většině jako případů když... vždycky vidíš takovou jako černou siluetu, že jo, kolikrát jsme se koukali na, spolu na ty videa a vždycky tam byla černá silueta. Ty jsou strašidelný, no, protože ono hlavně jakoby taky, ono když máš třeba nějaký psychologický jako techniky a takhle, tak ono i třeba když ty máš nějaký strach, tak je nejlepší ho nějakým způsobem jako identifikovat, jako umět si říct, co to reálně je, že protože hodně lidí prostě má z něčeho strach a neví, z čeho konkrétně z ty věci má strach, že jo? Takže je dobrý, když ty lidi vědí, jak to je konkrétně. A ono hodně podle mě jako lidi děsí to, když nevědějí, co to je třeba. Takže ono už to, že to je jenom prostě jakoby jako postava a ty teď nevíš jako kouká na tebe, nebo co dělá, jako jak se tváří, je to, já nevím, chlap, ženská, nebo co chce. Protože ty podle emocí taky hodně poznáš, jakoby, co po tobě ten člověk chce, že jo? A tady to je jenom černý, to nemá emoce.
Takže o to horší to prostě je, že nevíš, co chce. Já ti ještě povím, co by říkala moje kamarádka, když se bavíme o těch černých souletách. Ona jako by měla byt a měla gauč v obýváku a ten gauč měla přímo v úrovni, že viděla vlastně na chodbu, prostě na chodbu. A ona prý, když byla sama doma, tak si šla jakože s dřínou na ten gauč a že jako se tak jako potom probudila s pocitem, že jak kdyby se prostě na ní někdo koukal. A přímo, jak kdyby intuitivně věděla, že se má podívat jako do té chodby. A ona se tam podívala. A prý viděla černou postavu, jak se na ní z rohu kouká. A počkej, a to nekončí. Ona říkala, že ona prý jako strašně často v tom bytě viděla nějaké černé postavy, jak se vyloženě prostě jako na ní skrz roh kouká a že když je viděla, tak že měla strašné noční můry. A teď to přijde. Když šla spát, tak jakože spala vedle svého přítele a ona si tak jakože, ona prý jakože byla náměsíčná nebo něco. A pamatuje si úplně přesně, jakože co se stalo. Ona spala a z ničeho nic si jakože sedla, že si spustila vlastně nohy z postele a začala se s někým bavit. Prostě normálně jakože vedla konverzaci. Že se potom tedy její přítel prý zbudil a jakože jí tak jako budí, že jakože hej, jako s kým mluvíš? A ona že mu řekla, že ty ho nevidíš? A tedy její přítel jakože ne, že kdo tam je? A ona prý řekla přesně to jméno, ale že ona jak se potom probudila, tak si to nepamatuje. A že si zpětně jenom pamatuje, že to byl nějaký kluk, ale už to nebyla jakože černá postava, ale že byla zářivě bílá. A od té doby, co prý toho kluka viděla a že se s ním tak jakože povykládala, takže už prý neměla žádné noční můry a žádné černé siluety už potom neviděla. Aha, tak to je velmi zvláštní, to zní, jak kdyby právě jakoby se jí ten kluk snažil jako nějakým způsobem kontaktovat a teprve když vlastně jakoby to splnil, tak byl pokoj vlastně. Jo, jak kdyby tam byl prostě to světlo, že řekne, hele, teď už to bude dobrý, už nic neuvidíš a od té doby prý úplně klid. Já jsem dostala husinu teďka znova, jak jsem to řekla. Já taky teda, ježiši. Jako halus, jako fakt. No jako taky mám pár svých zkušeností s nějakýma černýma postavama ve tmě, ale jako... Chceš na mě Já jsem si ještě s nikým nepovídala. No jako by takhle, u mě to bylo spíš takový velmi rychlý, že když jsme třeba bydleli ve studiu, v Hradci Králové právě ještě, tak Citron právě ještě streamoval a já už jsem ležela právě ve vedlejší místnosti, my jsme měli takovou matraci jakoby na zemi místo postele. A protože já jsem myslím druhý den nějak měla vstávat do školy nebo něco, takže jsem prostě šla spát jako dřív. A měla jsem v té místnosti úplně totální tmu, protože my jsme tam měli okna jakoby směrem na nějaký jako nákupák a on v noci hrozně svítil, takže my jsme měli úplně zatažený prostě ty okna, žaluzie má tak, takže tam byla úplná tma. Ale jakože když seš chvíli v té tmě, tak už trošku aspoň vidíš ty obrysy a takhle, že jo? Mm-hmm. Když jakoby už nejseš ovlivněná tím světlem. No a prostě já jsem tam ležela a že už jako jdu spát a takhle a teď jsem měla úplně pocit, jo, jako že podívej se prostě jako k nohám, že prostě jako, jak kdyby tam něco bylo, víš co, jako když se podíváš, že se na tebe někdo nekouká, prostě jako i pocit. A já jsem se tam prostě podívala k těm nohám a prostě tam byla nějaká postava, jakoby u nohou tý matrace, ale jako na všech čtyřech a koukala jako na mě. A když jsem se jako podívala, tak ona jako by vyběhla směrem ke mně po těch čtyřech. Já jsem úplně fakt jako, takhle jsem se úplně posunula ke zdi, úplně k hlavě té postele prostě. Fakt úplně jsem vylítla a je prostě jak ta postela se ke mně přiblížila, jak se úplně rozplynula. Fuuuuj. To bylo mega děsivý prostě. Takže jako na mě takhle ty postavy vybíhaly, takže super. Tak ty jsi to neměla třeba jakože paralýzu nebo tak něco? Spánkovou? Právě, že já jsem ji podle mě nikdy v životě neměla. Jako já vždycky, protože ono se vždycky říká, že když máš tu paralýzu, že jo, tu spánkovou paralýzu, takže jakoby
protože ono to je vlastně stav, kdy ty se už jako mentálně jakž takž probudíš, ale tvoje tělo je furt jakoby zatuhlý tím spánkem, že ty svaly furt jako nefungujou a vlastně jakoby ty seš takovým polospánku furt mentálně, takže ty vidíš prostě nějaký věci, které tam nejsou. Tak to je vlastně jako definice spánkové paralýzy. Mm-hmm. A já vždycky, když jsem viděla něco takhle divného, tak jsem se vždycky mohla hejbat. A potom jsem byla už jako úplně probuzená. Jasně. Takže jakoby... Já jsem jakoby nikdy neměla spánkovou paralýzu jako takovou, jaká by měla být. A já fakt tady v těch chvílích, když takhle na mě třeba ta postava běhla, tak jsem byla úplně schopná prostě se jako začít utíkat před ní vlastně jakoby a posunout se v té posteli prostě pryč od toho, že jo. Takže to nebyla spánková paralýza, no. Já si pamatuju, že se mi jednou stalo, že jsem spala a že jsem, já jsem myslím, byla jakože sama doma a měla jsem hrozně pocit, že mi, jak kdyby mi někdo šahal na nohu. A to máš, ale to mi přijde, že se to vždycky tak většinou stane, kdy ty tak jakoby napůl vnímáš jakoby to prostředí, že vlastně nemáš ten hluboký spánek. A pak jsem se, jakože, pak jsem se podívala a tam nikdo nebyl. Ale přísahám ti, že to fakt bylo, jak kdyby mi někdo takhle prostě pohladil nohu. Jo. Hele, ale jako to se mi taky něco takového stalo, že jsem spala jakoby ještě v bytě u mých rodičů, když tam ještě jakoby jsme bydleli všichni tři. Tak nějak myslím, že táta, jestli byl nemocný nebo něco, že spal jakoby v obýváku a já jsem právě jakoby spala s mamkou u nich v ložnici a byla jsem prostě nějaká hrozně odvážná, takže jsem měla jakoby nohu nataženou úplně na kraj postele odkrytou, jo. Což už moc nedělám, teda. To jsem byla mega odvážná. To jsi byla hodně odvážná. Myslím, že to právě bylo jakoby v době, že jsme už měli psa, ale neměli jsme žádnou kočku v té době. Ale pes prostě jako spal u nás v posteli, že to prostě jako vím, že tam byl v posteli, že jako nebyl nikde jinde. A já jsem prostě jako spala, jako ležela jsem a jako usínala jsem, ale nemohla jsem spát, tak jsem se furt jako nějak tak jako točila, takže právě proto jsem měla potom tu nohu na tom kraji té postele, že jo. No a prostě najednou z ničeho nic jsem cítila, jak když prostě jak máš takhle jakoby nohu, prostě jakoby takhle položenou na tom kraji té postele prostě, takhle má spodek té nohy, že jo? Tak jsem úplně cítila, když se ti takhle o tu nohu otře prostě jako svetr. Fakt jakoby ten pocit toho svetru prostě, jak když šlápneš na svetr jakože, fakt jako otřel, jako kdyby prostě tam někdo prošel ve svetru a otřel se mi o tu nohu prostě. A já v tu chvíli jsem úplně jakoby jako se radši jako nehejbala, protože jsem si říkala, ty vole, jako co to mohlo být, protože všichni spějí, pes je v posteli a nemá svetr hlavně, že jo? A nikdo by tady neměl být, že jo? A tak jsem prostě jako si říkala, ty vogo, tak jako jestli tady třeba nějaký zloděj a omylem se mi otřel o nohu, tak radši se nebudu prostě hejbat, kdyby jako, abych ho nevyděsila a něco se nestalo, víš co? No akorát, že potom prostě, jako když se dobu nic nedělo, ani jsem nic neslyšela, tak právě potom jsem jakoby šla se podívat a fakt normálně bylo zamčený dveře, všechny okna zavřený, všechno prostě to nikde nikdo nebyl, ten byt byl fakt malej, takže tam ani nebylo kde se jako schovat, víš co? Jasně. Takže prostě jako fakt nikdo tam nebyl, ale já jsem si 100% jistá, jsem cítila, že se mi svetr otřel o nohu prostě. Tak jsem si říkala, že jestli někdy budu cestovat časem a budu mít na sobě svetr, tak vím, co to bylo. Tak, teď to je skvělý hlavo. Tak jo, já myslím, že je asi nejvyšší čas se posunout na další příběh. Co ty na to? Pracuji na noční směně na čerpací stanici a dělám to už nějakou dobu na různých stanicích v různých oblastech s různou mírou kriminality. Mám samozřejmě stále zákazníky. Jsem drobná žena, stejně jako moje kolegyně, která pracuje druhou polovinu týdne a vždy jsme byli kolegyně. Takže se o nás tito stálí zákazníci často starají a sledují podezřelé události, když mohou. Měla jsem jednoho muže, který pracoval v metropoli hodinu cesty odtud a každé ráno se zastavil pro své cigarety. Nikdy se neusmíval ani nepůsobil přátelsky. A jak často dělám, snažila jsem se přemýšlet, co bych mohla udělat, aby se jednoho dne usmál. Trvalo to mnoho měsíců, ale nakonec se mi to podařilo tím, že jsem měla jeho cigarety připravené na pultu a už naskenované, aby je mohl zaplatit, jakmile vešel. Usmál se a pak se mě zeptal.
Bojíš se někdy na noční směně? Jsi malá holka, to není bezpečné. Řekla jsem, že někdy ano, ale že můžeme zamknout dveře a schovat se, pokud budeme muset, a že provinční policie, něco jako státní policie, pokud jsi Američan, má poblíž stanici a často si přijíždí umýt auto. Měla jsem s těmi policisty dobrý vztah. Přikývil a pak mi vyprávěl příběh o tom, kdy se s manželkou a dítětem přestěhovali do naší země z východní Evropy, někdy na konci 80. nebo začátku 90. let. Jednou usnul v práci na noční směně na čerpací stanici, kde pracoval. Když se probudil, telefon zvonil už celé hodiny a jeho manažer s ním třásl a ptal se, jestli je v pořádku. Řekl, že je v pořádku a ptal se, co se stalo. Omlouval se, že usnu. Jeho manažer na něj křičel, že to, že usnul, je v pořádku, ať se podívá ven. Všechen motorový olej byl pryč a venku byl nepořádek. Zloději přišli a ukradli všechen olej, zatímco on spal, a poté pokračovali na další stanici. Na té stanici byl obsluhující pracovník vzhůru a bránil se, takže ho zloději podali k nežití a nechali ho vykrvácet. Když příběh dokončil, uzavřelo slovy: pokud se někdy budeš cítit unavená, zamkni dveře a zdřímni si, může ti to zachránit život. Už na té stanici nepracuji, ale na toho chlapa často myslím a přemýšlím, jak se mají jeho vnoučata. Tak jako takhle, zase jsme v Americe, vysoká kriminalita, ale teda jako, to je zase právě to, že úplně nějaký random rozhodnutí ti může zachránit život. Přesně tak, jsme zase prostě u toho. Víš co, máš prostě nějaký pocit, tak je možná asi fakt někdy lepší ho poslechnout. Protože nikdy nevíš, že ti jako to může zachránit život. Kámo, teď mi to úplně připomnělo, jak jsem kdysi četla o tom vrahovi, co byl právě v Americe, a on si vybíral oběti tak, že chodil jakoby dům od domu a zkoušel, jestli mají odemčený hlavní dveře, a když měli odemčeno, tak šel dovnitř a všechny je zabil, že jo? Nevím, teď si nejsem jistá, jestli to nebyl ten Ramirez. To si nejsem už jistá, asi fakt jméno nevím. Kdybych mi ukázala fotku, tak bych ho možná identifikovala, ale jméno nevím. ale to bylo jako... To bylo jako drsný. Vem si, že fakt jako by to, že někdo třeba jenom zapomněl zamknout. Vem si, že ty třeba celý život zamykáš a potom jeden den zapomeneš třeba. To je hrozný. A ještě si vezmi, že můj táta je na tady to úplně nejhorší, protože když jsme bydli v tom bytě, tak on zásadně nezamykal a já jsem spala hnedka jako by první místnost od dveří. Fuj. To mě úplně rozčilovalo vždycky, a ještě ideálně v létě měl vždycky to ideálně, chtěl nechat otevřený dveře, jakoby na terasu, ze který byly schody rovnou v den, jakoby. Aha, tak to je dobré. A já jsem spala hnedka u toho prostě. Ale víš co, jako, tady by prostě lidi neměli jakoby přemýšlet takovým způsobem, že mě se tohle nemůže stát. Víš co? Že mi se nemůže stát, že by nás někdo vykradl. Mi se nemůže stát, že mě třeba, já nevím, srazí auto. Mi se nemůže stát, že si mě, já nevím, že mě unesou. Jako stát se to může. To je na tomto. A jo, no. By prostě musel fakt jakoby myslet to, že i jenom blbé zamknutí dveří ti jako může zachránit život. Mm. Což je zase, no, halus. Jsem něco chtěla říct, a už nevím co. Asi to nebylo důležité. Tak ono hlavně jakoby u těch jako vykrádaček třeba v Americe, jak mi přijde, že slyším docela často, že jakmile jako někdo brání ten majetek, takže to není vůbec chytrý nápad, no. Tak ono tam hlavně máš, no přesně jak říkáš, že v nějakých těch státech teďka máš jako normálně legální to, že když někoho budeš mít jakoby na pozemku, takže ho můžeš jako legálně zastřelit. Hmm. Což tak ono tam to je jakoby hodně daný historicky, že fakt prostě, když tam ti někdo přišel na tvůj velký pozemek, který byl daleko od všeho, tak pravděpodobně ti chtěli jít něco udělat, že jo? To se tady prostě nedělo, protože tady byli lidi vždycky jako v těch komunitách asi jako blíž, protože ty vesničky byly jako menší, lidi tam bydlili blízko, všichni se navzájem znali.
Takže jako by nikdo asi úplně neodvážil tak někomu přijít prostě. To spíš ne. Už byly úplně historicky, tak mezi sebou prostě jako nějakým způsobem se mlátili po hlavách jako celý vesnice, ale nebylo to asi úplně tak, jako že by k tobě jen tak někdo přišel tě něco udělat, no. To asi ne, no, ale jak jsme se bavili o tom Ramirezovi, tak on právě přesně dělal to, jakože on nešel jako zrovna hlavními dveřmi, ale on oknem vždycky, protože to bylo někde, já nevím, v Los Angeles, tam, kde je prostě nejvíce teplo. A to bylo zrovna v takovém tom období, kdy prostě lidi se nebáli prostě mít jakoby odemčené prostě v hlavní dveře, otevřené okna do kořán, víš co, prostě jako byli strašně důvěřiví v té době. A on toho právě hodně zneužíval a právě skákal do toho, do těch baráků jako oknem. Právě kolikrát hodně tam jako právě zneživil jako všechny, ale vím, že byl jeden případ, kdy on unesl nějakou malou holčičku, vzal si ji a normálně ji jakože odvezl, že ji asi s ní něco chtěl udělat, ale jak kdyby si to potom rozmyslel a pustil ji vlastně někde jakoby na benzínce. Teďka nechci kecat, jako jestli se to takhle fakt nějak stalo, ale vím, že ta holčička malá přežila a nic jí jako neudělal. Vůbec nic. To já si taky myslím, tyjo, vybavuju, mám pocit, že to právě bylo jako u Bundyho, že on právě ta jedna z těch jako prvních obětí, tak ona ho ukecala a on ji pustil, že jo? To je pravda. Ono hlavně... Protože ona jako s ním hodně komunikovala a právě jakoby říkala mu o sobě a takhle a on právě jako ji nakonec pustil, no, takže je ale to taky, zajímavý, no. Ale taky nevím, jestli nějak jako znáš ten případ jako toho Bundyho, jako nějak jako víc nebo jako... Hele, jakž tak, že jakoby mám něco naposloucháno, ale jakože bych dokázala třeba říct kde, co a tak, tak to úplně ne. Ne, to jako ne, ale víš, že jak vlastně tomu člověku stačí jenom jako být jako nějak jako charismatický a jako získat si tě jenom proto, aby ti jako nějak ublížil. Protože Bundy to právě hrozně často dělal tak, že on chodil vlastně se zafačovanou jako rukou, jakože s ní něco má. A vždycky žádal holky o to, aby jeho učebnice dali do jeho auta. A oni samozřejmě, protože viděli jakoby někoho, ježiš, kdo chce pomoct, má něco s rukou, že jo, slovenou, tak samozřejmě, že mu pomůžou, že jo. No a on většinou vždycky toho využíval, klepnul je přes hlavu, hodil si je do kufru a pak to dopadalo tak, jak to dopadalo. A nejhorší na tom je, nevím, jestli jsi viděla ten film, tam vlastně hraje toho Bundyho Zac Efron. Ale to jsem neviděla. To je taky dost dobrý film a tam fakt jakoby, že ani ty v tom filmu si nejsi jistý, jestli to ten Bundy fakt udělal. Protože on se obhajoval sám. On byl jakože hodně inteligentní člověk. On se obhajoval sám a ty tam fakt jakoby přemýšlíš nad tím, že je v tom fakt jako nevině. Jak to dokázal všechno tak jako charismaticky obkecat. Jo. A prostě to je neskutečné, jakože co to charisma pouze dokáže udělat. To je právě jakoby problém, že lidi by nejradši, kdyby jako si poznala hnedka na první pohled, jestli ten člověk je právě hajzel nebo ne vlastně. Ale bohužel to tak jako nefunguje, protože já vím, že byly i různě jako... jako pokusy různý, jako zjišťovat, jestli jako je nějaká mezi tím souvislost, třeba nevím, tvar hlavy nebo cokoliv. A vždycky z toho vyšlo, že vůbec žádná souvislost není, že to je fakt jenom o tom, jestli ten člověk je takovej nebo není, no. Přesně tak. A bohužel to nepoznáš a jasně, že ty nejúspěšnější tak jsou velmi příjemní a charismatičtí a dokážou tě ukecat, no. Tak dostali jsme se nakonec, probrali jsme fakt jako spoustu témat, doufáme, že jste se naladili do takové trošičku spooky atmosféry a my se zase uvidíme příště. Pokud se vám určitě stalo něco nějakého strašidelného nebo nepříjemného, tak mi to můžete určitě napsat do komentářů a my se uvidíme zase příště. Tak se mějte hezky a čus! Čau.